Zdar, tady Starojda, vítám u nového videa na netradičním místě, to se dozvíte v outru. Týká se to vlastně jednoho videa na DVTV, kde lovkyně Michaela Fialová měla rozhovor s Drtinovou ohledně toho, jak loví zvířata a co se o tom myslí. A já k tomu chci něco říct, překvapivě, protože se to týká toho veganství a tak. Tak jdem na to. Takže já jsem si toho videa všimnul, protože sleduju, co dávají na DVTV, koukám na ty rozhovory. A vůbec se mě na to nějak nechtělo koukat, protože už jsem o ní někde četl, slyšel, nebo jakoby trošku to... Vím, že tahle ženská, že existuje a že na sociálních sítích jakoby prezentuje ten lov a tak. Ale nechtěl jsem mě na to koukat a nějak se na to dělat názor, ale pak mě psal můj věrný divák Aleš Sofin, jestli na to budu točit video nebo tak, já mu píšu, že ne, ale pak jsem se teda na to podíval, protože nebyl žádný jiný rozhovor k dispozici. A úplně mě to překvapilo a hodně příjemně překvapilo. A tak jsem si říkal, že na to nějaký názor udělám. Protože, když to shrnu, tak vlastně tenhle rozhovor je z mého pohledu mnohem lepší jako veganská agitka, než od nějakého hippíka vegana samotného, který prostě bude kázat o zdraví, o ekologii a o utrpení zvířat. Ale tahle ženská, no, jak to říkat, ona stejně tak působí, to se k tomu dostanu. Jako ne dáma nebo tak, tak vlastně ona celý to téma o těch zvířat a utrpení jich taky jako vnímá dost dobře autenticky a stojí to jako za zmínku, pokud jste ten rozhovor neviděli, tak se na něj podívejte, pokud vás to zajímá, je dole v popisku. Já jsem o tom říkal i ženě, ale ta si to jednou nějak pustila, ale hned to zase vypla, protože ta ženská je hodně nesympatická a já jsem taky měl tenhle dojem, ale já to jako neřeším, jo. Ale prostě je taková jakoby drsná, taková arrogantní občas, jo, v jednu chvíli tam Drtinový řekla něco, to jste se ani nepřipravila na ten rozhovor a tak. Ale ono, je to asi pochopitelný, protože prostě bude víc takováhle jakoby drsná mužská, nějakým způsobem jangová, že loví ty zvířata, i říkala o tom, že byla vychována lovcem, takhle to zmínila, to jsem jako nestudoval, takže má jakoby nějakou drsnější výchovu, takže má i takovou prořízlou pusu, ale jakoby proč ne, v tom rozhovoru pak byla jakoby v pohodě a tak. A tam právě řešili to její téma toho lovu a ta Drtinová se z ní snažila tahat různý emoce a její postoje na ty zvířata a jakoby jak to prožívá a co si o tom myslí. A ona se tam dostala k zajímavým, jakoby zajímavým myšlenkám. Já tady mám pár poznámek, ale nevím, jak budu mezi tím skákat. To důležité, na co se jí vlastně ta Drtinová ptala, bylo to, co ona cítí, když zabije to zvíře. A ona řeší hlavně to, ta Fialová, že nechce, aby to zvíře trpělo. Jo. Pro mě hlavní a nejdůležitější pocit, který prožívám, je strach z toho, abych nechybila a to zvíře potom netrpělo. To je jediné, na co v ten moment myslím. Proto používá dalekonosnou pušku, protože není tak dobrá třeba s lukem, aby takhle dokázala vlastně bez toho trpení zvířata zabít. Takže to je zajímavý bod, kdy ona řeší vlastně to utrpení zvířata. Já se k tomu pak ještě dostanu určitě. Pak si Drtinová ptala, jako jestli správně takhle zabijet ty zvířata, jakoby zaplíte tak trošku nefér, jakoby člověk tou puškou a to zvíře a jestli to jako správně, jestli je to potřeba vůbec dělat a vlastně ona zase říká ta Fialová, že vlastně je ten lov, že díky, že vlastně lovit se musí, protože jinak bychom jakoby nepřežili, že jo, že prostě zaprý buď to maso jíme, ale Drtinová jí zase oponovala, že nemusí mít maso a tak dostala odpověď, a jíte třeba zeleninu, kvůli zelenině se taky musí zabíjet zvířata, myslím si zabíjí prostě jenom divočáky, aby neničili úrodu. Nebo pak později mluvila o tom, že ona sama má ráda čokoládu, ta lovkyně, a taky ví, co zatím si je za utrpení zvířat, protože sama někde hlídala na nějakých plantážích s těma kakaovýma bobama nebo s čím a normálně tam pravidelně stříleli prostě opice a další různý zvířata, který chodili to tam prostě požírat, že jo? Takže vlastně ty zvířata se zabijí. To je stejný protiveganský argument takovej, on to není pořádný argument, protože vegani neříkají, že nechtějí jakoby utrpení žádných zvířat, ale chtějí to utrpení minimalizovat, jak nejlíp to jde, jak je to nejlíp v našich možnostech. Ale prostě když se pěstuje obilí, nebo celkově, když se pěstuje obilí, tak prostě taky při tom sklízení se prostě spousta zvířat umře, při tom rytí taky spousta hlodavců a tohle umře a tak. No, takže vlastně to zabíjení zvířat, na tom je ta naše strava jakoby postavená. To by člověk musel být asi jako vegetarián, čili nejíst nic, jenom bránu. A v tu chvíli by k žádnému zabíjení nedocházelo. Takže v tomhle smyslu má jakoby zase jo, pravdu a jakoby v tom chvíli je ta argumentace neprůstřelná.
co dál. Pak jenom ta zmínila, to střeše. Dneska to je Argus, Lidl. Tak v tom rozhovoru tam řeší toho víc, já už se dostanu k tomu hlavnímu. Ten zmíním ještě, ona má je hodně aktivní právě na sociálních sítích a stěžovala si právě na to, protože lidi hodně řeší ty její aktivity, ty jakoby lovecký zabíjecí, ale když tam dá třeba nějaký video, kde pomáhají někde v Africe, v nějaký vesnici, pomáhají těm místním, postaví jim tam, já nevím, školu nebo co, tak to prostě vlastně nikdo neřeší, že proto je ona je takhle známá, kontroverzní. Ale ona zároveň se upozornila na tyhle ty věci, takže v tom je to určitě jakoby dobrý, ale já ji taky kvůli tomu neřeším, já ji řeším kvůli tomu zabíjení zvířat. A pak se tam dostanu vlastně k tématu a skrz to jakoby vyplynulo to hlavní, proč o tom chci mluvit, že vlastně když se loví ty šelmy, tak ona loví ty šelmy prostě v té divočině tak, jak jsou, ale ten lov je strašně komerční záležitost a jezdí tam lovit i další lidi nějaký, zbohatlíci nebo někdo, kdo si chce prostě zastřelit nějaký zvíře, nějakou šelmu a každý má různou motivaci, o tom se tam taky baví. A děje se i to, že kromě toho, že se loví ty zvířata žijící nějak volně, tak se vlastně už to je takový biznis, že se ty šelmy chovají prostě na farmách v klecích. Se vychová lev, který prostě žije někde v kleci, vůbec nechodí po venku a jenom předtím, než má být zastřelený, tak ho prostě třeba nadopují nějakýma sedativama, pak ho vyloží někde v divočině. Teď on se tam probere a naběhne tam nějaký lovec a vlastně ho pak zastřelí. A o tom se teda tam pak bavili, ta drtinová to jako se snažila nějak samozřejmě kritizovat, ale ona to kritizovala i ta Fialová ve smyslu, že jí to taky hodně vadí. I když se podílí na tom, že třeba doprovází nějakou tu výpravu, která tohle má jakoby za cíl, ale říká, že se snaží to omezovat, snaží se přesvědčovat i ty klienty, že to je ten špatný způsob. A vlastně bavili se o tom, že tohle ty lidi se tímhle strašně pohoršují, že vlastně se ty lvy chovají v těch klecích, ale ona to připodobňuje tomu jako, nebo takhle, ještě to řeknu jinak. Lidi se porušují, že se chovají v těch klecích, nebo jak byla teďka u nás ta aféra, tak jsem o tom točil video, ten Berovskův klan, jak prostě vlastně zabíjí ty tygry a vlastně pak je zpracovává na různý ty věci pro čínskou medicínu a tyhle ty věci. A padaly názory kolem toho, tak jakoby pojďme udělat jako farmy na ty tygry a pojďme je pěstovat. A je to, a můžeme z toho mít jakoby tyhle to maso a tohle, a vlastně to není nic jiného, než když se takhle pěstují nebo chovají prostě zvířata hospodářský, a to přesně říká ta Fialová. Vlastně lidi se poručují nad tím zvířetem v kleci, nad tím lovem, ale je jim jedno, že prostě v těch klecích takhle chováme ty prasata, slepice, krávy a tak. A to je něco, co jí strašně vadí, protože to takhle artikuluje nebo říká, že prostě ty zvířata tam trpí v těch velkochovech a proto ona vlastně tohleto maso se snaží nejíst, když ona jí sama maso. Takzvaný většiny jí jenom to, co sama uloví, takže buď někde asi v té Africe, ale ona je i jakoby myslivec prostě tady v Čechách, takže prostě má i přístup k téhle zvěři a jí vlastně to, co si sama uloví. A nechce jíst nic jiného, pak se tam o tom baví, že třeba jít někde ší něco v restauraci, tak samozřejmě jí i tohleto maso. Jo, ale sama si kupuje třeba od nějakého jakoby řezníka, který ho jakoby zná. Nebo točila video o tom, že jela někde jakoby zpracovat, naporcovat krávu, jakoby zabíječka krávy. A ona ji tam prostě stahovala, sama si ji stáhla z kůže, prostě vyvrhla a zpracovala, rozbourala na to maso a tak. Asi o tom měla tak nějaký video. A pak se lidi jakoby divili tomu. Někdo ji tam napsal a ona to pak prezentuje jako nějaký všeobecný názor, což asi není. Že vlastně to seš líná si zajít do obchodu, že musíš tady zabíjet krávu. A přitom to je přesně obráceně, ty lidi jsou jakoby líní vůbec přemýšlet o tom, co stojí za tím jejich kusem masa a jsou a jdou si to koupit jen do toho krámu, jenom pro tu vaničku s tou červenou hmotou a to je to jejich maso. Jo. Takže vlastně lidi se nad tímhle pohrašují, nad tím, co ona dělá, a přitom dělá něco, dá se říct, přirozeného, protože to zabíjení do té přírody nějakým způsobem patří, je to pojídání se navzájem do té přírody nějakým způsobem patří. Lidi přeci jenom jsou všežravci, když některý vědci snaží tvrdit opak. To znamená, to maso jíst jakoby můžou, dokážou, jo, a nejíst toho je prostě nějaká volba. No a mě tenhle její postoj zaujal, jo, protože ona je vlastně, sice zabíjí ty zvířata a jí je, ale je hodně radikální v tom přístupu k těm velkochovům, který jakoby naprosto odmítá a je úplně jasně to pojmenovává, že to je prostě nějaký trpení. Jo. Mluví o tom, že kdyby podle ní prostě by v pohodě stačilo na uživení lidstva masem, kdyby se jenom lovilo a byly by nějaký jenom velkostatky farmy, nemuseli by být vůbec ty velkochovy.
A to čistě z důvodu, že kdyby všichni lidi úplně otevřeně jakoby chápali a viděli, co se děje prostě v těch velkochovech, na těch jatkách, jaký to způsobuje prostě trápení těm zvířatům, ale i lidem, co tam pracují. Ta prostě jedna třetina lidstva by v tu chvíli hnedka přišli na veganství, dá se říct, protože by to neunesli jakoby vůbec se na tomhle podílet a v tu chvíli by bylo masa dostno. A já tenhle pohled vlastně znám už ještě od jednoho člověka, já už jsem o tom mluvil, já sleduju podcasty Joe Rogana, který jsou hodně dobrý, a on sám je taky lovec a v jednom videu právě on hodně zastává to jedení masa, že to jako obhajuje, že to je potřeba, ale on taky mluví o tom, že on vlastně jí jenom maso, který se uloví, a nejí vůbec to maso z těch kolkochů úplně ze stejného důvodu, že tam fakt ty zvířata trpějí a je k tomuhle hodně jako senzitivní a odmítá se na tom podílet. No a proto jsem mluvil o tom, nebo já jsem to na začátku zmínil, že tohle je mnohem lepší jakoby taková proveganská agitace od lidí, kteří prostě vyloženě mají ty ruce od krve, fakt to maso jedějí a obhajují to jídlo a zároveň úplně jasně pojmenovávají to trpení v těch velkochovech. A to se mi hrozně líbí, protože já, i když se k tomu veganství nějakým způsobem hlásím, ale jako úplně vegan asi nejsem, prostě nepotřebuji se takhle označovat, tak stejně tak nezdílím takovou tu veganskou ideu, kterou někdo hlásá, nějaký různý tyhle guru nebo různý známý persony, že vlastně ideálem je nějaký ten veganský svět, kde se to maso nebude jíst jakoby vůbec. Já si myslím, že tohle vůbec není reálný, ani o to, dá se o to usilovat jenom ve smyslu, aby jsme dosáhli spíš toho kompromisu, jo? Proto je dobrý tlačit na ten ideál a extrém, dá se říct, protože tím se i rychle přiblížíme tomu finálnímu kompromisu, který asi vznikne, který právě si myslím je o tom, že toho masa a živočišných věcí se jí prostě radikálně míň. Může to být založený pak jenom na tom lovu nebo na nějakých jakoby biofarmách, dá se říct, a to maso i bude kvalitnější, a ty produkty budou kvalitnější a budou třeba i dražší, luxusnější, ale bude to i zdravější, protože není zdravý furt jíst maso a furt jíst ty živočišní věci, je dobrý to prokládat a přistupovat k tomu střídně, to už se dneska chápe dost lidí, že prostě si dát každý večer steak jako tomu těm střevům asi moc nepomůže. Jo, takže jakoby tenhle stav toho takového světa, kde toho masa je radikálně méně, že třeba jedna třetina lidí vůbec není maso, jak to přesně ona zmínila, tak to si myslím, tomhle s tím souhlasím. Jo. Ona nebo i ten Joe Rogan k tomu přistupuje ze strany těch lovců, já k tomu přistupuji ze strany člověka vegana, který to maso vlastně odmítá jíst, nechce jíst právě z těch důvodů a třeba se někde takhle střetneme. Tak jo, tak to bylo všechno. Díky za dokoukání. Snad jsem to jenom nepřevyprávěl, dal k tomu něco svýho, pokud vás to zajímá, tak jak jsem zmínil, ten rozhovor je v popisku, tak se na něj podívejte. Takže pokud se vám to líbilo, dejte like, napište mi komentář, co si k tomu tématu myslíte, jestli se vám ten rozhovor líbil, co si myslíte o ideje vlastně světa, kde se to maso už tolik jako nejí a dá se to uživit jenom na nějakých biofarmách a tak. Takže jo, tohle je teda nedělní video, už mám zase nějaký politický myšlenky, tak jsem chtěl střihnout mezi tím něco jiného. Ale uvidíme. Uvidíme, jaký to další video bude, protože jako vždy, kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak jo, mějte se. Čau. Tyhle, teď máme křivě dlaždičky trochu. Pokud vás zajímalo, kde točím, tak je to u nás v koupelně. Protože tady je klid, neruším rodinu, který teďka spí. A zároveň tady asi je dobrý zvuk, nevím, to zjistím. A nebojte, záchod ten je někde jinde, takže to není nějaký nechutný nebo něco.